Budeš připravej. V sobotu 16. února se do našeho města vrátili po zimní přestávce střelecké závody, konkrétně pohár ředitele městské policie. Jednalo se o již třetí ročník soutěže o pohár ředitele městské policie Brandýs nad Labem, který se konal pod záštitou nového ředitele pana inženýra Petra Rendla a za podpory pana starosty Ondřeje Přenosila. Letošní třetí ročník se konal v moderní tělocvičně základní školy ve Staré Boleslavi. Střílelo se ze vzduchové pušky 30 ran v leže a 40 ran ve stoje, celkově v 6 kategoriích. Měli jsme přes 90 účastníků závodu, vlastně ve věkových kategoriích chlapci a dívky do 12, chlapci a dívky do 14 let a dorost do 18 let. Bylo to složení prakticky z celé republiky, nejvzdálenější účastníci byli pravděpodobně asi ze Stromovky České Budějovice. Dá se říct, že sobotní závody byly pro místní střelce celé stříbrné. Filip Girtler udělal vlastně druhé místo s absolutním nástřelem 300 bodů s 28 centrovými desítkami. Bohužel na prvním místě dal kluk nástřel 300 bodů s 30 centrovými desítkami, což je pomalu taková trošičku rarita. Bohužel to našeho závodníka odsunulo až na to druhé místo. Také v kategorii družstev si místní vedli výborně. Družstvo ve složení Girtler, Girtlerová cestr udělali druhé místo v družstvech do 14 let. Mladší děti do 12 let udělali také druhé místo. Bylo to družstvo ve složení Lučan, Heřmán a Fousek. Pak jsme měli úspěch Ládí Klučanů vlastně v té kategorii do 12 let. Zase opět pěkné druhé místo ve své kategorii. Absolutním vítězem se stal Filip Nepejchal z Kolína. Další závody nás teď čekají Memoriál Josefa Laciny, které se konají 2. března, opět v tělocvičně ve Staré Boleslavi. Tímto bych všechny příznivce střeleckého sportu a nejenom je pozval na naše závody.